uvedení. Moje jméno je skutečně Karel Vinařík a pracuji ve společnosti Elastic už relativně dlouho. A tyhle přednášky bych vám vlastně chtěl ukázat, že Elasticsearch, ty nástroje, které nějak s ním souvisí, není jenom ten Elastic. Je jich mnohem víc, ale jestli jsme dělat zajímavé věci. Záměrně se ta přednáška jmenuje zpracování datových zdrojů. Já mám jeden konkrétní příklad, ale upozorňuji na to, že to není nijak vázaný na ten jeden konkrétní příklad těch dat. Když si uděláme takový výhled do historie, tak někdy v roce 2010 vydává Shay-Banon vlastně první verzi Elasticsearch, kterou možná někdy z vás už tehdy začali používat. A záhy se vlastně do Elasticsearch přidá Lukstash a Kibana. A z tohoto vlastně jako spolčení vznikne ten akronym Elastic, jako Elasticsearch, Lukstash, Kibana. A lidi ho dneska používají. Viděli jste mého kolegu vlastně v té minulé přednášce zase mluví o Elastic a Kibana a podobně. Jak jsem předeslal, já bych chtěl zmínit, že těch nástrojů, které jsou součástí toho Elasticsearchu, je mnohem víc. A proto ten název Elastic už vůbec nedává smysl, že například v roce 2015 se do společnosti Elastic vlastně připojila společnost Compeat, která vyvíjela takový velice lightweight shipper různých dat právě do Elasticsearch. A tím pádem vzniknul problém, jak budeme nazývat ten stack Velk, LB. Naše grafické oddělení si s tím užilo spoustu legrací a jedna z nich je ta OneStack. No, ten Elk stack leží na gauči u toho analytika a říká, jako, já mám pocit, že lidi o mě nevědí všechno. Jako, prostě ve mně je toho mnohem víc. A skutečně je to pravda. Protože vlastně od toho založení Elasticsearch BV v Holandsku přichází nejdřív ten Lukstash a Kibana, jak jsme řekli. Rok poté vlastně dochází k vydání verze 1.0, což všichni očekávali, že teda konečně vydáme verzi 1.0, přestože je to jenom číslo, tak ne je to vlastně nějak důležitý mít tu verzi 1.0. A zase hned následující rok přichází právě už zmíněný paket, ale zároveň společnost norská Foundno, která poskytovala hostovaný Elasticsearch, vlastně Elasticsearch as a service, který nyní poskytuje společnost vlastně jako něco, co si můžete pořídit přímo v souvislosti s ostatníma produktami. Zároveň se vyvíjí produkty jako Watcher, což je způsob, jak vlastně provádět nějaký alerty pomocí Elasticsearch. Já se obávám, že nebude čas, abych to ukázal, ale v těch materiálech, které ty přednášce mám připravený, tak tam to je, tak si to můžete zkoušet doma, jo, by to docela snadno. A hned zase ten následující rok dochází k akvizici společnosti Prelert, která se zabývá machine learningem založeným na Elasticsearch. Je to vlastně předpovědní analytika, co se stane zítra, když bude pokračovat ten trend těch datek. A ten následující rok vlastně přichází společnost Opeat a SwiftType, ta první poskytuje něco, jako vy znáte třeba od New Relic, Application Performance Metrics, to znamená zapojíte nějakého agenta do své aplikace, která může být napsaná v Ruby, v Pythonu, v JavaScriptu, v Go, v .NETu, v Java, a automaticky se vám vlastně ukládají určité metriky nebo nějaké výkonnostní parametry do Elasticsearch a můžete s těmi datama pracovat. SwiftType poskytuje zase něco podobného jako cloud, to znamená, když se nechcete učit pracovat s celým tím velkým balíkem Elasticsearch pro full text a máte jenom web, který chcete indexovat a chcete tam mít facetovou navigaci a nějak rozumně nastavenou analýzu textu a podobně, tak můžete využít tam ten produkt. A konečně tenhle rok Kibana, screenshot z Kibany byl v seriálu Mr. Robot, takže všichni jsme měli radost, že konečně můžeme doma říct, jako, co vlastně děláme. No to bylo v tom seriálu, víš, jak ten hacker tam odhaloval jako ty další hackery. Takže jako, teď už konečně jako máme ten reálný use case. Ale to je zhruba tak jako všechny ty slidy, co já mám, protože já většinou radši dělám živá demo. Protože slidy, ty jsou takový dost mrtvý, to se dá vykládat lecos, ale a to jako spustit je větší problém. Když jsem říkal datové zdroje, tak my si jako datový zdroj vezmeme logy z webového serveru Nginx. Ale chci upozornit na to, že celý ten workflow, celý ten proces, všechny ty nástroje nejsou na to nějak vázaný. Ty data můžou být logy z nějakého úplně jiného softwaru. PostgreSQL, MySQL, Redis, Kafka. Může to být CSV soubor. Může to být jakýkoliv formát, který dokáže být nějakým způsobem zpracovat. A pokud byste chtěli si to vyzkoušet doma, tak na téhle adrese najdete GIST na GitHubu a já vám dám 5 sekund na to, abyste si ten odkaz vyfotili a pak už se přepnu do terminálu
aby jsme neplýtvali časem, protože je toho hodně a nevím, jestli to celý dokážu stihnout. A co nestihneme, to nestihneme, to nevadí. Můžeme pokračovat pak o té přestávce s dotazem a podobně. Tak, když se podíváte na ten GIS, tak vlastně tohle je zhruba tak nějak to, co my budeme dělat dneska v tomhle našem demo. S jedinou výjimkou nebudeme tady stahovat všechny tyhle ty balíčky, které už já jsem stáhnul, protože bych si šlo, že to je zbytečně tady dělat. Tak se podíváme, jestli to tady nějak rozumně funguje. Je to tak? Vidíte, že tady máme vlastně stažený Elasticsearch, Filebeat, Heartbeat a Metricbeat. To jsou právě produkty z té rodiny Beat. Všechny jsou open source a jsou zdarma k použití. Není to open source, takže se můžete podívat na ten zdroj. Jsou tam dva pluginy pro Elasticsearch, které vysvětlím proč. A je tam samozřejmě kibana, aby jsme se mohli nějak koukat vůbec na ty výstupy. To, co my uděláme první, je, že si vytvoříme adresář pro ty logy toho Nginx a Nginx se nějak pustíme. Kdybyste si doma nechtěli hrát s nastavováním práv a podobných věcí pro Nginx, tak možná pustit to přes Docker je jednodušší, ale doufujeme, že tady se nám to podaří. Když se teďka tady připojíme, tak vidíme, že to funguje. Já jsem tam nastavil pár různých údolů, který můžeme zkoušet. Já tady pozavírám ty ostatní záložky a podíváme se jenom, abyste viděli tu Nginx konfiguraci, aby to nebylo nic magického. Server poslouchá na portu, a na lomítku vrací 200 Hello World, na 400 vrací Bad Request a na 500 server. Tohle je docela zajímavá věc, kterou možná využijeme, jestli to stihneme později. Nginx vlastně umí vracet nějaké statistiky o tom, jak funguje. Kolik aktivních je connections, kolik jich dropnul, prostě kolik jich odmítnul těch connections a podobně. A tohle je taky možný čistý Excelového Elasticsearch, ale jak říkám, uvidíme, co se nám povede. Takže když tohle máme, tak máme webový server a on dělá nějaký logy. My se můžeme konec konců na ty logy podívat, měly by být tady. A tenhle ten formát vy moc dobře znáte, budeme nějakým způsobem třeba dostat do Elasticsearch a to ne tak, že jako ručně regulárníma výrazama budeme takhle vytahovat ty jednotlivé položky, ale snad nám s tím nějaký nástroj pomůže. Ten formát je stejný pro všechny, asi není logický, aby to každý psal sám. A právě k tomu nám bude sloužit ten Filebeat, který jsem zmínil. Nicméně já tady teďka takhle pustím tu extrakci těch archivů, které jsem stáhnul dopředu. Ono to chvíličku trvá, ale ne zase tak dlouho. Já jsem nechtěl rozbalovat, abyste mi věřili, že to jako je čistý, že jsem tam nic jako nezměnil. Ono taky většinou se to demo jako pokazí, když si tam člověk nechá nějaký starý adresář, takže ono je lepší to celý, vždycky smazat. A budeme muset nainstalovat tyhle ty dva pluginy do Elasticsearch. Ingest GeoIP a Ingest User Agent. Říká někomu z vás něco Ingest Node v Elasticsearch? Ingest Node je vlastně speciální typ nodu, v tom klastru Elasticsearch, který umí provádět nějaké transformace dat. A tyhle ty transformace se nám budou hodit. Protože když se nad tím zamyslíte, a budu mluvit a zároveň pouštět ty příkazy, tak to, co my budeme chtít udělat, je z toho Nginx logu extrahovat třeba něco jako je IP adresa a převést ji na nějakou zeměpisnou lokaci. To se docela hodí, abyste věděli, odkud lidi chodí na ty vaše stránky. Zároveň budeme chtít nějakým způsobem zpracovávat a analyzovat informace o tom, co je user agent těch lidí, který tam chodí, nebo těch klientů. Zase tenhle ten formát je pro všechny stejný. Nedávalo vůbec žádný smysl, aby si to lidi dělali sami. A tenhle ten plugin právě umí takový ten plain text prostě rozparsovat a nějakým způsobem rozumně uložit. Ten výsledek my samozřejmě uvidíme. Tak, tady vypadá, že se nám to povedlo. Ten první nainstalujeme, ten druhý. A teďka se podíváme, co vlastně budeme dělat s tím Elasticsearch. Naše konfigurace je relativně dost minimální. Měníme jenom cluster name, to je docela dobrý nápad, protože nás nenechávají ty cluster name jako na Elasticsearch, to říká vůbec nic. Tohle se vám může hodit, když pracujete na notebooku třeba, který nemá zase tak moc místa. Elasticsearch nemá rád, když třeba jako na disku vám zbývá 5% místa a nechce vám tam nic zapsat, protože se bolí, že jako to by nemuselo dopadnout za chvilku dobře. Tak tohle můžete vypnout, jste si jistý, že to jenom zkoušíte. Tato konfigurace je možná taková zvláštní. Elasticsearch umí poslat e-mail. A zase, nevím, jestli se k tomu dostaneme, ale můžete to pak zkusit doma případně. A tohle konfigurace pro to, abych vůbec měl nějakou službu,
skrz kterou ten e-mail může poslat. No tak to, co my uděláme teď, je, že skopírujeme tu konfiguraci Elasticsearch u toho jeho adresáře a pustíme ho. To bude chvíličku trvat, je to Java, nedá se nic dělat, a takový trošku utrpení občas, ale to vydržíme. Já tady aspoň tím pádem si otevřu novou záložku, pozvím do správného adresáře a podíváme se, co budeme vlastně dělat dál. Dál nastartujeme Kibanu a pak pustíme ten file být právě specificky nakonfigurovaný pro ten Nginx. Ta naše konfigurace pro Kibanu je nejjednodušší možná, jenom to pošleme na tu defaultní prostě model, na které běží Elasticsearch. Takže se podíváme, co se tady děje mezi tím. Vypadá, že nám už startuje, vidíte, že loaduje různé moduly, tady právě vidíte to XPack, to jsou právě ty komerční addony, které si můžete do Elasticsearch nainstalovat. A taky nám tady natahuje ty pluginy, ty dva, které jsme řekli. Vypadá to, že už nám tady publish adres přidává nějaké templatey pro indexy, který právě bude využívat například file nebo interní monitoring. A vypadá to, že nám nastartoval, tak se podíváme, jestli to tak fakt je, protože já počítačům nevěřím. A vypadá to, že jo, máme ten náš cluster name a všechno vypadá dobře. Tak jo, tak půjdeme dál a nainstalujeme tu Kibanu. Teda respektive spustíme tu Kibanu, protože to je vlastně jenom o tom pustit ten binární skript. Kibana je napsaná v Node.js, takže taky startuje dlouho. Neptejte se mě proč. Ale je to tak. Ne tak dlouho jako Elasticsearch, ale chvilku to trvá. Takže uvidíme, jestli se to povede. Vypadá, že se to povedlo a vidíte, že nějakým způsobem čte právě a informace Elasticsearch dokázala se připojit, takže je to dobrý. Když se podíváme sem, tak to je ta úvodní stránka. To je ta úvodní stránka Kibany. A to tu dobrý. To nebylo špatný. Já nevím, jak jsme to tím časem, když se podívám 12 minut. To není zase tak špatný. No tak to, co my uděláme dál, je, že nakonfigurujeme a pustíme ten file bit. Já ho nejdřív pustím, protože jeden ten krok, ten setup, taky trvá chvilečku. A proč pak se nám nepovedlo tohle? Protože tečka, díky. Přesně tak. A vidíte, vidíte, že loaduje právě ty templatey pro Elasticsearch indexy, aby nemusel konfigurovat mapping pro každý nový index, ale automaticky se to provedlo. A vypadá to, že je nějak napojený a teďka loaduje dashboardy. Což nám dává čas se mezi tím podívat právě, jak jsme vůbec ten file bit nakonfigurovali. Většina těch beats nástrojů vždycky má něco, čemu se říká moduly. A vy můžete zapnout jeden nebo více těch modulů. V našem případě to je ten modul Nginx. A v našem případě mu říkáme čti soubory, protože file bit je určený k jedním a jediný věci. Na disku jsou soubory, já je chci přečíst a poslat někam. Čti soubory tady z téhle lokace a posílej je někam, kam ti řeknu. A vidíte, že ten output Elasticsearch je konfigurovatelný a nejenom to, můžete to posílat do Redisu, můžete to posílat do Kafky, můžete to posílat do Hostiše, kam chcete vlastně. Znamená, není to nějakým způsobem vázaný tímhle způsobem. Zase si všimněte tady takovýhle drobný věci s tím XPack monitoring. Já se pokusím to ukázat, protože vlastně všechny ty nástroje mají v sobě zabudovanou podporu pro vnitřní monitory celého toho steku a můžete v Kibaně právě se prohlížet si, jak se jim daří. Ten setup se nám tady povedlo spustit, vypadá to, že ty dashboardy se naloudovalo, takže to pustíme. A když to pustíme, tak by se mohlo stát co? Tady by se objevit data, tady v záložce Discover v Kibaně. A ty tam ještě žádný nejsou, ale já jich nestrácám naději. No to může pár sekund trvat, než se tam ty data objeví. A za chvíličku by tam měly být. Chvilka na pět. Ale snad se to povede. Jo, vidíte, už je tady non-zero metrics a send do Elasticsearch. A když tak asi se shiftem to udělám, no, to je mnoho moc. Ne, no tomu právě chybět nemá, protože on už ho tam dal sám ten file bit a já jsem, to je moje novost, já jsem pořád jako refreshoval záložku management, no, to nevadí. To se stává takové věci.
No a jestli znáte Kibanu, což asi znáte, tak vidíte, že tady už vlastně nějaký data máme. Za poslední 15 minut nám tady něco naskočilo, my se můžeme vlastně tady na ty data podívat. A vidíme, že to jde na lomítko, že to je z Macu, takže to vypadá, že jsme to my. Což je docela fajn, protože je 15 minut a 30 sekund a my vlastně jako po té čtvrthodině máme zcela automaticky a automagicky jako data z toho Nginx a Felastix. Já tam pustím nějak jako, aby se tam udělalo víc dat, naprosto nějakým úplně nejprimitivnějším způsobem, že takhle jako vesničce prostě pustíme kurou a on bude takhle pořád dát hello world. Aby jsme viděli, že se tam fakt něco děje, můžeme si tam dát ten refresh, takže nám tady budou naskakovat data, ale to není všechno. Tím, že jsme provedli ten krok toho setupu pro ten Filebeat, a Filebeat rozumí všemu celým tomu systému, jak vypadají Nginx logy, a jaká je jejich struktura, jak je sparsovat, jak je dát do Elasticsearch, jak z toho dělat nějaký grafy, tak si nemusíte samozřejmě sami třeba dělat nějaký dashboardy pro tu věc, protože jeden z těch dashboardů je už tady přímo připravený. Ta mapa nám moc fungovat nebude, která je tady nahoře, protože 127.0.0.1 jak si není nikde. Ale vidíme tady vlastně, že už se tady něco takového děje. Já tam pustím malinko sofistikovanější ten nápor přes síč, aby nám to aspoň tak trošku jako randomizovalo ty URL. Šlo to na něj, dostávalo to nějaký jiný responsi, aby jsme tady viděli, že vlastně dostáváme nějaké 400, kromě těch 200 a podobně. A tohle je super. Tohle je věc, kterou já nejvíc miluju na té integraci Firebeat, Elasticsearch, Kibana, protože vlastně většina z nás chce něco takového. To je úplný základ. Samozřejmě můžeme dělat nějaké další věci, nebo budeme chtít dělat další věci. To můžeme, ale tohle je prostě základ. Podívat se na ty top pages, podívat se na response time, nějakým způsobem to filtrovat pomocí full text search. Tady právě je vidět ta největší síla podle mě Elasticsearch do dnešní doby, protože kombinuje full text search a nějaký strukturovaný search, jako dej mi data mezi těmito dvěmi datumy a dělej v tom nějaký agregace. Nicméně, to, co je důležité a na co bych chtěl upozornit, je, že ty data nejsou nikde zamčený, žádný Elasticsearch nebo nějaký Kibaně, to není všechno, co jako se s nimi rád dělá. To můžeme hrozně na to vyzkoušet. Pošleme si tam takovýhle nějaký request test a dalo by se říct, že asi poslední záznam v tom blogu, poslední řádek by měl být ten test. My nejsme nijak omezený na Kibanu nebo nějaký jiný nástroj. Jakýkoliv programovací jazyk, URL nám umožní s těma datama pracovat. Vidíte, že tohle je přesně, to je přesně ono. To URL je test, je to URL a tak dál a tak dál. Tohle je hrozná síla pro mě pořád celého toho systému, protože ty data vám pořád patří. Jsou prostě pořád vaše a jsou otevřený stejně jako cokoliv jiného, co do Elasticsearch dáte. Pokud třeba používáte Elasticsearch na vyhledávání v nějaké aplikaci webové a podobně. S těma logama nebo s jinýma datama to funguje vlastně úplně stejně. Až si uvědomíte, že třeba ten Filebeat má právě ty moduly pro Redis, jak jsem říkal, PostgreSQL a další systémy, tak je to relativně silný. Jak tohle všechno jako funguje magicky? Jak se jako stane, že prostě my z toho řádku, který vypadá takhle, dostaneme strukturovaný data, rozpad vlastně na všechny ty komponenty? Odpověď je právě ten ingest node a ingest pipelines. A znovu, protože ten systém je otevřený, tak my se můžeme přímo podívat na ty pravidla té transformace, kterým tady dochází. A tohle je právě defaultní pipeline, takový script, řekněme, konfigurovaný v JSONu, který Filebeat nahraje do Elasticsearch. A podívejte se, jak to vypadá. Jestli znáte logstash filtry a transformace v logstashi, tak tohle je vlastně jejich přesná analogie, ale uvnitř toho Elasticsearch clusteru. Vidíte, že první, co se děje, je tam takzvaný grok procesor. Grok je věc, kterou zavedl Logstash, to jsou určitým způsobem předdefinovaný regulární výrazy. Takže z toho nejdřív vytahá něco jako IP list, ty data vlastně, ty data o tom requestu,
referer a podobný. A teď začne vlastně provádět ty transformace dál a dál. Tenhle ten nápad je hrozně silný, protože vlastně každý ten krok je nějaká transformace, podobně třeba jako v MapReduce systému. Vidíte, že tady vlastně ten grok znovu z toho Nginx Access Info, což je jenom část toho řádku, vytahuje metodu, URL a tuto verzi. Skript přeskočíme, ale tady je třeba zajímavá věc, vidíte tady tohle ten User Agent, to je právě procesor, který poskytuje uvnitř toho systému ten plugin, který jsme nainstalovali, ten User Agent. A ten řekne, v tomhle tom políčku najdeš nějaký text, který odpovídá formátu User Agent. Prosím tě, rozpadni mi to na ty jednotlivé komponenty. Takže tohle je jakoby dost silná věc, protože si je dobrý uvědomit, že hledání a najdi mi poslední, to je dobrý jako Hello World demo, ale my si můžeme hrozně snadno s těma datama hrát úplně po vlastní ose. Nepotřebujete tu Kibanu, nepotřebujete vlastně nic jiného, pokud jsou samozřejmě správně zaindexovaní. Když by nás třeba zajímal rozpad jednotlivých HTTP metod v určitým části toho korpusu, většinou omezený na datu a podobně, tak je to prostě jednoduchá agregace, kterou znáte zase z normálního provozu Elasticsearch. Je to agregace, kterou nazveme HTTP metod a použijeme agregaci typu terms a ta se podívá do tohohle z toho bulíčka Nginx Access Method a řekne nám OK, get requestu je 299 a post je 132. Což je docela jako výhodný. A protože máme ještě čas, tak budeme pokračovat. To už ještě není všechno. Protože my můžeme využít ty další byty právě. Tohle je dobrý, to určitě vám doporučuji si vyzkoušet. Když tak na adrese demo.elastic.co najdete jedno z demů, který právě taky je v Elasticsearch a tam jsou reálnější data za z nějakého přístupu na náš web a podobně, tam si můžete zkoumat tu nohu a podobné věci. Ale my zůstaneme tady trošku v tom DevOps nastavení, nebudeme se koukat, odkud lidi chodí a proč a jestli provedli objednávku a podobně. A zkusíme si nainstalovat nebo spustit ten další nástroj, a to je právě MetricBeat. MetricBeat umí udělat to, a to my uvidíme tady krásně v té jeho konfiguraci, že podle toho, jaký modul nastavíme, že má být zapnutý, a vezme data a zase i nějakým způsobem inteligentně a strukturovaně nadspadá Elasticsearch. Jeden modul, který my tam dáme, je systém, to znamená ten lokální stroj, na kterém to běží. To je úplně jedno, jestli to je reálný stroj, ale virtuální stroj a podobně. V našem případě to bude běžet tady na tomhle notebooku. A zároveň ten modul Nginx, protože, jak si pamatujete, my jsme tam zapli takový ten status, pohlášení toho statusu. Jeden ze zajímavých modulů je právě Docker, který vám umožní, pokud bychom tady běželi nějaký kontejnery, se koukat, kolik kontejnerů je, kolik každý žere výkonu a podobně. A znovu ten output je Elasticsearch. Tak ten setup tady proběhl, tak to zkusíme lépe pustit. Zase by to mělo namutovat. A my se podíváme teďka, co se tady děje. A půjdeme zase do té záložky dashboard. Tady to já nechám takhle otevřený, aby jsme něco viděli a pustíme zase nějaký ten sítčet tam prostě, ať nám tam fotečou nějaký data. A podíváme se, co ten MetricBeat nám vlastně jako za ty předpřipravený dashboardy dává. Vidíte, že jich jako hrozně moc, jo. Jsou právě pro Redis a Postgres a podobně. Nás budou zajímat dva. První je ten systém, který teďka snad najdu tady. Tady vlastně vidíte teďka aktuální stav tohohle notebooku, na kterém teďka pracuju. Vidíte vytížení CPU, vidíte systém load, kdybychom tady pustili nějaký masivní, třeba masivní indexaci, tak by se nám ty čísla asi trošku zvedly. Vidíte ty programy, které tady teď běžím, a kolik žerou CPU, kolik žerou paměti a podobně. Což tam u osoby je docela dobrý, že jo. A je tam ještě jeden, který já jsem trošku neviděl. Zajímalo by mě, proč ne, protože my chceme vidět overview, který nám dává overview všech těch hostů. Když bychom takhle MetricBeat pustili na 15 serverech, tak krom tady toho AluR Local, což je tenhle ten stroj, uvidíte prostě dalších 15 řádků s nějakým rozpadem. Mrkneme se na to, jak vypadá ten dashboard pro ten Nginx. A to je tady.
A vidíte, že vlastně relativně dobře odpovídá tomu, co nám ten Nginx tady hlásil na tom server status. Kolik requestů udělal, kolik jich musel propnout, že nestačí a podobně. Že zase ta síla toho stacku je právě v tom, že říká, OK, tak lidi provozují nějaký software, Nginx nebo Postgres. Tenhle software nějakým způsobem vystavuje vnitřní metriky o tom, jak běží. A pro každého stejně, samozřejmě s odchylkama v nějaký verzi a podobně, ale víceméně stejně. Je nelogický, aby každý musel psát nějaký systém a nástroj, když to můžeme udělat pro všechny najednou. A tohle je pořád ta idea, která mě se hrozně líbí. Na celý tady v té rodině, těchto z těch projektů. Tady nám běží ten síč, tak ho lidi necháme běžet. A podíváme se na ten poslední, to vypadá, že toho čeká docela dost. A to je Heartbeat. Já zase nejdřív pustím ten setup a pak otevřu tu konfiguraci a vysvětlím trošku, k čemu to je. Když se nad tím zamyslíte, tak to, co jsme udělali teď doteď, je, umíme číst logy od Nginxu a parsovat je, a když tam jsou pětistovky, tak jsou červený a prostě my musíme něco dělat. Zainstalovali jsme ten metric beat, který nám říká, tenhle ten server je nějaký přetížený, to je jako špatný, nebo Nginx odmítá příliš mnoho požadavků, proč to asi tak bude. A to, co neumíme, je zjistit, je to jako up nebo down ta služba. A to je hrozně jako specifický info, samozřejmě, že jo. Znáte služby jako Pink Dom nebo podobně, které jsou přesně zaměřené na tenhle ten problém. A přesně tenhle ten problém řeší právě i Heartbeat. A my máme v něm dva monitory. Já ho takhle prvně ještě tady pustím a pak se vrátím zase k té konfiguraci. Podobně jako jsou moduly pro Filebeat, tak Heartbeat má monitory. Já používám jenom dva tady v té konfiguraci, oba jsou typu HTTP. A vidíte, že mají vždycky nějakou schedule, jak často se má dotazovat ta služba, co to je, kde to žije, na jaký modul ta služba žije, a co to má být za typ requestu, get, post a podobně, co chceme na konci vidět, jestli je status 200, nejčastěji. Samozřejmě je možný dál konfigurovat nějakým způsobem podmínky tady pro to vyhodnocení toho, jestli ta služba je zdravá, regulární výraz na body a podobně. A ten output je právě zase do Elasticsearch a říkáme, že ještě někde máme Kibanu, aby nám vlastně zobrazil i ty data nějak vizuálně. No tak když my zase otevřeme takhle tu záložku dashboard nově a vyfiltrujeme si tady ty dashboardy na ten Heartbeat, tak vidíte, že tam je jeden dashboard, se jmenuje Heartbeat HTTP Monitor. A co tady teďka uvidíme, jsou právě ty dvě služby, které jsme nastavili. Na localhost 9200 běží Elasticsearch a na localhost 8080 běží Nginx. A dá se čekat, že všechno je zelený, všechno vypadá dobře, nic není dál. Tak to, co uděláme, je, že asi zkusíme zabít ten Nginx. Je to tak. Takže dáme Nginx signal quit, a to asi ne, takhle. Podíváme se, jestli jsme ho zabili, opravdu jsme ho zabili. A když si tady dáme ten refresh interval, aby se nám ty data vlastně automaticky nějak obnovovaly podle toho, co se děje, tak už nám to tady začne být celý červený. A Heartbeat zjistil, že vlastně jedna z těch služeb, který má, jsou dole. A hlásí, že má problém. Což se docela hodí, že jo. A já ten Nginx zase nahodím, aby se nám to zase celý zazelenalo. A protože máme ještě nějakou minutku nebo něco, tak odpovím na otázku, kterou si teďka určitě všichni kladete, že? Jako, to je super, mohlo by to poslat e-mail, jo, mohlo by to jako, mám poslat do Slacku nějakou zprávu. Mohlo, samozřejmě, jo. Jako, je to v podstatě tak triviální jako dotaz do toho Heartbeat indexu, jako na to je něco down, něco udělej a to si můžete naprogramovat sami. Ale Elasticsearch v těch komerčních addonech, který má, poskytuje právě službu, která se jmenuje Voucher. A tenhle ten Voucher vám ten e-mail umí poslat sám. A teď, nemyslete si, že vás nějak jako se snažím přesvědčit, že to je jako nejdůležitější. Není, můžu to být dobrý, můžete si to naprogramovat sami, ale nemusíte. No, to je jako vždycky jako cost-effective analýza. Když my aktivujeme tady tuhle licenci toho expertu, tak se najednou stane, že máme dostupný další služby,
a máme dostupný další endpointy. Jeden z nich je třeba endpoint, který se jmenuje xpec/sql. To zní vtipně, že jo? A ono to fakt funguje, protože xpec má v sobě zabudovaný právě plugin, který vám umožní poslat do Elasticsearch SQL query, tak jak ji znáte prostě ze školy v uvozovkách. Select Nginx Access Method, S Method, Count, hvězdička, From File B a Group by Nginx Access Method. Get 858, Post 696. Co to vevnitř udělá, si můžete představit, je to ta terms agregace, kterou už jsme tak nějak viděli. Když mi tam teďka takhle nahrájeme ten, Witcher template, a tam já vám chci hlavně ukázat, jak ten template vypadá. A to budeme, když to uděláme tady. Tak každý ten Watcher má vždycky nějaký input. A ten input je většinou výsledek nějakého dotazu, nějakého searche. Vidíte, že my hledáme v indexech file B a říkáme, OK, vrať mi všechno v range, který je větší než 500 pro ten response code a zároveň to vůbec na posledních 60 sekund. Chceme udělat takový jakoby pohyblivý okno 60 sekund, v nich se ptáme, je tam víc než prostě, jsou tam ty pětistovky. Zároveň si agregujeme Nginx Accessor Load, což je zajímavý, protože pak to můžeme použít v nějakém výstupu. A jakmile prostě toho víc než 0, což většinou byste dali nějak 5, 15, pětistovky se stávají, to je život prostě, ale nemělo by jich být moc. Tak proved nějaké akce. Jedna z těch akcí je právě třeba ten debug, který nám do logu vypíše nějaký řádek. Tady ta transformace nám vlastně trošku předělá výstup z těch agregací a byl malinko čitelnější. A tady právě vidíte ten e-mail. Mně teď došlo, že ten e-mail se nepošle, protože jsem v jiném tabu a tam samozřejmě nemám exportovaný ty environment variables. Ale to nevadí, můžeme se aspoň podívat, jestli to vůbec něco dělá. Vidíte tady ten watcher a vidíte, že jo, že se tady něco děje, ale je to OK, tak mu tam prostě pošleme nějaký pětistovky, což zase uděláme takhle, pošleme mu jich tam jako fakt hodně, aby se to povedlo. A protože jsme řekli, že to má každou minutu, tak musíme chvíličku počkat. A když chvíličku počkáme, tak by se nám tady za chvíličku mělo objevit o tom nějaká informace. Tady znovu prostě vidíte informace o tom execution output, co se vlastně stalo. Můžete i dokonce simulovat jakoby to, že to něco dělá podobně. A tady vidíte error. Jak jsem říkal, ten e-mail se mu asi nelíbí, který jsem to nakonfiguroval. Ale to nevadí. Vidíte, že on říká, já mám dvě akce. Jedna je debug a ta spustila. Ta byla jako triggnutá firing. A to tady vypnu zase. A druhá, ta se jako moc nepovedla. A když se podíváme do logu toho Elasticsearch, což je tady v té první záložce, tak bychom tady měli vidět něco zajímavého. A to je tohle. Vidíte, alert jsou 37 Nginx errorů za poslední minutu. A tady teda samozřejmě je docela dlouhý a ten traceback o tom, že se nepovedlo dostat. Ale to není špatný. Za půl hodiny, co jsme tady spolu strávili, se myslím. Takže znovu, když budete chtít se na to podívat sami, na tom odkazu je GIST, měl by vám fungovat bez větších úprav doma, stejně jako mě tady. Možná to bude trvat týhle půl hodiny, ale kdyby něco, tak se ozvěte, budu měli karel@elastic.co. Rád vám poradím, nebo vlastně kam odkážu. Tak děkuju. Víceméně jsem to stihnul. S Mariem budu tě pozdravit.